tady žijou tam všichni. Přijdeme, aby nám přijde nějaký papír. Já jsem pořadatel ten Lejleš, vy tady na nás uplatňujete nějaký nemáte trvalý výšek. Kukám a rozdor, skonejte se vám. No bohužel, já vám musím říct, že vás prostě vypustíme. Z jakého důvodu? Porušujete nějaký zákon, nasaďte si roušky. A k čemu ten zákon je dobrý a k čemu je to nasazení roušky dobrý? Vy nevíte, co se děje? No já vím, co se děje. Nasaďte si, poslechněte výzvy, jménem zákona vás vyzývám, nasaďte si respirátor nebo jinou ochranu úst. A víte vy, co se děje? Víte o tom, že se tady děje organizovaný zločin? Víte, že celý ty zprávy o té pandemii jsou prostě prolhaný? Že tady Víte, že šíříte nepravdivou zprávu? Není to pravda. Samozřejmě. Zakrajte si, prosím vás. Já ho nevidím, to je vaše číslo. A vy jste nějak jako prověřovala to, co je ta oficiální informace o té pandemii? Pane, můžete si nasadit roušku? Ne, škodí to, je to neúčinný a je to proti ústavě. V podstatě... Jménem zákona vás výzvu předložte mi občanský průkaz. A půjde to do správního řízení? Ano, já bych chtěl, aby se to prověřilo u soudu. Ano. Schválně pro Evropskou unii. Vyprnávají se tady, nejdou se koupit. Pane, prosím vás, neskákejte mě, já tady řeším pána. Jménem zákona tak vás... Jo. Tak jdem to řešit u soudu, bude sranda. Někam si to napište. Z jakého důvodu? Oni mají falešné informace, oni jsou dezinformováni. A pozor, já jsem na něco zapomněl, ona tady... Vy jste odkud? Počkejte, vy jste co zač? Vy jste odkud? A jako jakým právem po mně chcete? Městská policie hlavního města Prahy. Mám tady služební číslo, odznak. No a když vám to odmítnu vydat a přitom zůstanu takhle, jak to dopadne? Tak je to neuposlechnutí výzvy úřední osoby. Dopouštíte se přestupku neuposlechnutí výzvy úřední osoby. Jenomže vy už jako asi nejste úřední osoba, protože kdyby tady nějaká policie byla, tak už dávno zatkne tu bandu gaunerů. Tady už je jenom takzvané Hamáčkovo gestapo. Bohužel. Vy nejste... Ale vy už jste mimo zákon. Chápete? Vy nejste autorita, která by se tady mohla ohánět zákonem. Protože tady žádná policie neexistuje. Kdyby tady policie byla, tak zatkne tu bandu zločinců a vlastizrádců, který tady páchají trestný čin sabotáže. Už od dubna minulého roku, kdy jsou známy účinná léčivá celou tu pandemii. Je mraky důkazů o tom, že oni blokují léčení. Bohužel. Nemáte se čeho bát? Žádná virová infekce tady není. Jménem zákona předložte mi ten občanský průkaz. Ale vy nejste osoba, která by byla oprávněná jménem zákona, protože vy jste mimo zákon. Vy jednáte mimo zákon. Jo, jste o tom přesvědčen. Naprosto. Ano, vy jste postavený mimo zákon. Naprosto lidi, kteří nepatří sem vůbec. Vy budete buzerovat svýho spoluobčana, za to, že si chce vydělat... Můžu se zeptat, odkud jste? Co jste zač? Jsem policista, vidíte? A policista čeho? České policie, statí. Ale tady... Víte, co se tady v té zemi děje, že tady probíhá organizovaný zločin spojený s vládou, že tady vláda vlastně už od dubna minulého roku se dopouští trestného činu sabotáže. Myslíte vy, já si myslím svoje. No a na základě toho to znamená, že kdyby tady byla česká policie České republiky, tak už dávno tady tu bandu gaunerů zatkne. A policie České republiky tady není, protože to neudělala. Je tady pouze takzvané lidově nazývané Hamáčkovo gestapo, které jedná proti vlastním občanům a nejedná v souladu se zákonem, protože to, čím se řídíte, už je proti ústavě. My se řídíme zákonem. Ne, kdybyste se řídili zákonem, tak tady není žádný takovýhle nesmyslný nouzový stav na základě vylhaných nesmyslů. Museli byste zatknout tu bandu organizovaného zločinu, která se teďka vydává za vládu České republiky. A pokud to tak neuděláte, tak se vydáváte za policisty.
A to je taky proti zákonu, protože vy nejste policisté. Pokud to neuděláte, pokud se neřídíte, tak a neřešíte takhle důležitou věc, nejste policisté. Takže nemáte žádná práva potom po nás cokoliv chtít. Chápete ten problém? Chápete, kam jsme se to dostali? Rozumíte tomu? Já rozumím, samozřejmě vás poslouchám. No a myslíte... To je pouze vaše věc, jak to říkáte. A už to někdo jako řeší? Ty hromady trestních oznámení a žalob? Ale GDPR nepřijou se, abyste to někde zveřejňoval, nebo na vás bude podáno trestní oznámení. Ale nevemte se roušku. Konkrétně na vás, já to trestní oznámení podám, vy jste mě zastavili. Cože? Máte potvrzení od doktora? Můžu vám ukázat lékařskou zprávu z Motola. A proč byste ho měl? Vážení spoluobčané, není tu žádná policie České republiky. Kdyby tady policie České republiky byla, tak už dávno zatknou Hamáčkovou a Babišovou bandu organizovaných zločinců a zruší veškerá nesmyslná opatření. Tyto lidé, kteří se tady vydávají za policisty a kteří mají nasazení uniformy České policie, ale policisty nejsou, nám nemají co bránit dojít na shromáždění, kde chceme vyjádřit nespokojenost tím, že spousta lidí podlehla hloupé vládní a televizní propagandě a vydává se za policii a tím pádem brání občanům v normálním životě. Takže tady žádná policie České republiky není, takže jdeme. Pod rouškou klesla imunita o 25%, proto teď umírají 30, 40, 50 letí lidi. Žádná policie tady není, nikdo nám nemá právo bránit. Projít, takže jdeme. Pane, vemte se roušku na sebe. Je to nesmysl. Prozkoumejte ty informace. Škodí to zdraví, nepomáhá to pandemii, je to protiústavní. Puste nás dovnitř. Puste nás dovnitř! Ale to je jenom jeden, tam mají studovanýho jenom jednoho policajta. Ani do práce! Jsme tady doma! Vy jste páci z kůření? No. Vy jste páci z kůření? Vy jste to snívá jak má. Paní se na nás. Právě my to neuvidíme. Co by se dělali? Co by se dělali? Na naše daně nás zerovat. To jste chlapici. Já vím, že prostě vám to někdo napíše. E-mail je denisa.černa78@. Tady vole, hlas Prahy, ty vole. Jsem jeden přijel, kdo nemůžem se ani podívat. Ani uklidit. Kdo to je hned? Kolik nás je? 50, 22. To nevím, kde si kupití, tam je celkem zhromadá. Teď tam jsou lidi prošli. Tam takový tisíc, fašisti tam můžou chodit. To si myslím, fašovní, tam můžou chodit. Teda to nevím, ale je fakt to zmáčíme. To máš pravdu. Ale tady jdeme velkou kamery. Hele, borci, jenom nepotočíte, abyste věděli, v Srbsku to zavírají taky, jo? Tady ty zmrdy z médií. Jenom abyste si nemysleli, že jenom natáčíte, jo? Protože ty se stíhaný, manipulovaný informace, ty půjdou za váma, hoši, jo? Gestapáci tady můžou procházet v libovolně. A budou za váma i ty mrtvoly, který se tady neléčili lékama. Kde se říkalo jenom vakcína. Pisáci, ty vole. Hele, četečko, paní. To jsme čekali, ty jo.